Vyhlásil výsledky druhého ročníku čajového tenisového poháru. 5. místo vybojoval Tomáš Brejl. Takže připijím na další ročník úspěšný. Získává jako cenu medaili, knihu Velcí muži, velcí bílí muži. Ještě baška neproběhla, to se tak dělá. No právě si chtěl zeptat, jestli to jsem ještě nedal, ještě jednou. Česká líba taky. Ale jste se kluci domluvili. Ještě jednou. Teď ti starává. Další. Tak. 4. místo Mirek Kamlach. Šajík, myslím, jde. Zasvěcovací čaj. To se mnou mává. Kam si zoda? Ale co to je pro vás? To je nervy. A teď to teprve začne. Navrátilka. Ano, knihu Já Martina. Gratulace. Tak, za tebe, nebo jestli říkám. Vezmu ten čaj. Tak. 3. místo Pavel Kimlička. Gratuluju. Nezbytná medaile. A kniha Tenis od kapitánského stolu. Osobní gratulace? Možná ne. Ježiš. Se naučím tenis. Se vyplatí. Tak já když tak budu říkat, že ještě jednou dvakrát. No, kontekty se dají vymazat, že? To není problém. To měl podle pořadí jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. To video to se trošku prostříhá případně. Já tam mám jenom ty pusy. Tak jsme se už dohodli kolikrát, jo. Tak druhé místo, to se zvedá, jo. Druhé místo Roman Strejček. Mě ruku mi nepodá, hned se hrde na ten polibek. Zvolečky. Na čaj. Na čaj. Tak, hodně úspěchů v 3. ročníku. Jsme dostali medaili. A kniha Ivan Lendl, no, laťka vysoko. Cena? A nejvyšší cena? Jdeme hodnotit správně. Zase to nešlo, co? To je zajímavé, že Jak se to karta počkej? začala fungovat. To mi musí nejdřív ohlásit. A Ty tam nemluvíš. A Závěr. první místo Jiří Rohlík a jakožto vítěz dostává kromě knihy a medaile šek v hodnotě 2000 korun
od hlavního a jediného sponzora soutěže na nákup tenisové rakety a od sponzora Loyalty. Hezky. Tak. Omlouvám si tu tvoji starou. A laťka nejvyšší kniha Wimbledon a medaile zlatá. Záda na tě těžko. Obhájit. Bude třeba. Obhájil, no on už ji obhájil. Jo, a máš. Byl obhájit Seškem. Počkej, tohle našel jsem nebo jako... Ty blesky, jak to bude blesky. Pusa. Ten polibek to si jako vynechám. Pojďte, zdržuj to, Nenechám. Předtím říkala, že to nejcennější a ty tady máváš nějakým papírem. Já jsem se neukresný přebor. Takže Jirko, já ti gratuluju. Tak všichni přátelé. Tebe gratuluju za druhý místo. Děkuji přátelé. Gratuluju za třetí místo. A teď tady zadržení. Ještě jednou. Tak a ještě teďka, ještě Ještě jsme neskončili. A ještě je vyhlášení speciální kategorie pro Junior. nejaktivnějšího hráče čajového tenisového poháru za perfektní přístup a příkladný přístup, musím zdůraznit, k turnaji, který odehrál nejvíc zápasů, nejvíc trénoval a nejvíc komunikoval. Takže je to speciální pro Mirka Kamlacha. Je tak... Cena je tady. Sada tenisových míčků Sadat, ježiš, já mám míčku, děkuju. a Taky dítě. taška na tenisovou raketu. Děkuju, máte znovu polibku. No jasně. Počkej, ještě jednou. Ne! Vy jste fakt domluveni. To není hezký, počítač, ale to je to je dobrý. Taková to je umělecká.